klapka. Čau lidi, vítám vás u nového videa, já se jmenuji Hratič a tohle je můj nový kamarád. Tak čau lidi, Čau lidi, vítám vás u nového videa, já se jmenuji Hratič a chtěl bych se vám představit nového hosta. Čau, super. Čau všichni, vítám vás u nového videa. Já se jmenuji Hratič a tohle je... Čau všichni, vítám vás u nového... Co je? Čau všichni, vítám vás u nového videa. Chtěl bych se vám představit nového hosta, Dana. Čau. Čau všichni, vítám vás u nového videa. Jsem tady se svým kamarádem, Danem. Musím říct, já. 3, 2, 1. Čau. Čau všichni, vítám vás u nového videa. Nebo mě zaskočilo. Je to stačilo, když jsem... Čau všichni, vítám vás u nového videa. Jsem tady se svým kamarádem Danem. Čau. A tak jak mám říkat? Čau všichni, vítám vás u nového videa. Jsem tady se svým kamarádem Danem. Čau. A dneska budeme natáčet challenge, hot chip challenge. Dan. Co na hovno. Tak to nemám nervy. 3, 2, 1, teď. Čau všichni, vítám vás u nového. Co se dělí? Čau všichni, dneska vás vítám od nového videa. Tady mám kamoše Dana a dneska si jdem ochutnat nejpalivější bramburku ze všech. Ta krabička vypadá takhle a vevnitř je rukavice a balíček, je tam napsáno ryb, zezadu máme jakouhle chili papričku. A nesmíme zapomenout na tatu. K tomu dostanete tetování. A můžeme jít na to. Mlíko, máme tady jedno i na hraní, kdybychom potřebovali dolejt. I rohlíky, já už jsem ho teda zůzrala, ale to je jedno. Který jsme už snědli za tu dobu. A můžeme jít na to. Takže nám teď tačka utrhl trošku jako větší kousky a jdem si to dát do pusy. Já jsem ti viděla křivo. Mlíko! Co je? Pálí to. A to pálí ještě méně než to líznutí. To balí víc. A chutná to hnusně teda. Blázní hodně. No, na stejnou. Vyblázní. Ta bramburka je fakt hnusná, lidi. Nechutnám. Je pěkně hnusná. Proč tady napálí víc? Tak ta pálí. A ta pálí. Už musíme. Ty králu. Nebo třetí, no. Já super mlíko. Tady máš mléko. Já chci mléko. Tady máš mléko. Dana. Dobrý. Mlíko prosíme. Co? Mlíko. Nádona, tady máš mlíko, servíruje se. Čekal jsem, proč jsi nedal tu další půlku? Já nevím. Proč si to líto, když jsi čekal víc? Switch off the lights.
close your eyes. Feel the energy inside. Chili bowl. Tak lidi, bude to konec. Hlavně pusa. A pro tohle video je to konec. Tak čau. Čau. Fire!